Čau lidi, tady je Santa a jsme u dalšího dílu z MCčka a mám pro nás dneska připravený takový menší úkol, takže ale pár vět ještě na úvod. A pár vět na úvod budou znít tak, že... Počkejte, zase mi nefungují soundy o Minecraftu, už je to ale fakt jebe. No to je jedno, pak ty věty na úvod zní tak, že doufám, sám líbí moje nový let's play z Resident Evil 5. Doufám, že jsou dobrý a že se vám líbí. A ještě, takže teďka už jdeme k tomu, čemu jsme dneska měli, nebo co máme dneska naplánovaný, takže vole, takže první věc, co mám dneska naplánovanou. Jo, dodělal jsem teda, takže první věc, co mám dneska naplánovanou, udělat tam v tom našem novém patře okna. Minule jsme skončili u toho dělání toho patra, dodělal jsem to, protože to by bylo zbytečná nuda. Nahoře nic není, abyste to věděli. Takže abyste pak nebyli na mě nastavený, že točím za kameru, tak netočím, fakt tam nic není. Takže první věc, co k našemu uskutečnění našeho plánu musíme udělat, je ta věc, že musíme natěžit hodně na to nespracovaného dřeva. Nespracované dřeva proto, protože to, co si chceme označit, jak to máme u prvního patra, tak to chceme označit i u druhého, ale počkat, já jsem to chtěl vlastně označit břízou. My to chceme označit břízou, takže břízu musíme natěžit a máme jí celkem kolem sebe dost. Chci zase, aby mi vypadly z toho nějaký ty... No, víte, co myslím? Ty stromky. No, snad vypadnou průběhem času. A teďka se teda natěžíme tu břízu a budeme to označit a příštím díle bych si udělal taky takový náplň, že to bychom fakt slíbili, jako jsme slíbili další patr, že uděláme, tak jsme je fakt udělali, potom jsme slíbili, že zkrášlíme to venku, tak jsme to zkrášlili. Tak v příštím díle bych udělal enchant místnost, konečně bych začal dělat enchant místnost, protože už jsem natěšený na enchantování. Takže to udělám s váma. Takže takhle. My friend in the bathroom. Takže jo, myslím, že vím, kam to mám dát zhruba. Doufám. Doufám zhruba sem. Doufám, že zhruba sem. Ne, jsem nechtěl udělat samozřejmě. Takže se tam pěkně vrať. Jako bříza. Neboli břízové dřevo. Kdybychom ho vytěžili, bylo z toho tohoto dřevo krátce světlý. Od updateu myslím 1.2.5 nebo no, myslím, že to bylo od 1.2.5 tohle, ten update. A uděláme to jenom vyloženě takhle tady odsud, to jsme tady ještě. Když vím, že tady je strom, tak chci to mít prostě zevnitř i pohromadě stejný, ne, nic prostě nefailit, nic prostě neošidit, prostě to samý. Takže takhle. A vím, že už možná třeba dlouho, už vždycky předbíhám, ale já už vždycky připravuju, co budeme dělat. Třeba chvilku předtím vždycky připravím, co budeme dělat, co budu když tak říkat a takový. A u tohohle dílu jsem si nepřipravil, co budu říkat, ale připravoval jsem si jenom, co budeme dělat. A budeme dělat, příští díle bych chtěl dělat normálně tu enchant místnost bych chtěl začít dělat a potom v dalším díle bychom si mohli, když hodně předbíhám, a třeba mě napadne něco trochu lepšího ještě pro začátek, tak bychom si mohli udělat XP farmu, to je na ty podzemní příšery XPčka. Jo, už mi to tady vypadalo, super, i bříza, tak to jsem rád, že i bříza, ty krávo, tady tohle, i těch bříz. Skvělý, mám radost a radost doufám sdílíte se mnou. To asi chvilku trvá, než ono to z toho vypadne, takže jdeme zasadit 8 bříz, no tak to je hodně a padá další. Dokonce 9 bříz tím pádem teda teďka.
Chci kolem sebe mít takový velký les, takový prostě, víte co myslím, takový obydlí, obří prostě, to je vole, takže, aby mě sem nebylo vidět. A břízy se hodí vždycky ty vole, takže z těch mám radost. Si zkrášlu tak svůj. Teď trochu bych to tady měl trochu upravit tu stejně tady tohle ty vole. No, tady upravím jenom, vydržte malinkou chvilku, tam se tak budu muset upravit. Vidíte, tam jsou ještě zasazené stromky, které nevyrostly. Další bříza. Další stromek, ty vole. Další 2 břízy, ty vole. Tohle tady bude džungle, ty vole. Ale já právě chci být tady byla džungle taková menší. Vypadá to zvláštně, neříkám, že to vypadá hnusně, ale ty vole, vypadá to docela zvláštně asi jsem to chtěl udělat trošku jinak. A jinak v tom smyslu, ne, ještě víš, tady. Ještě jsem to chtěl dát sem a ne sem. Já jsem si právě nebyl jistý, jestli to bude správně, ale samozřejmě nebylo. Takže takhle vykopeme tady. Mně bylo jasný, že to bylo špatně. Že by mi to vyšlo na poprvé, jsem si říkal, to bych nebyl já. Ty vole, slepice, já si chci jít. No, dřevo teďka nouzi nemám, toho máme hodně, takže to je v pořádku. Kurva. Mač. Takže dobrý. Na druhé straně to udělám za kamerou, to je zbytečný teď se tím zabývat. Tak můj hlavní plán, co jsme chtěli udělat, prostě tam takhle ohraničit, no. Vypadá to zvláštně, ale tak ještě tady to uděláme a bude to hezčí. Tak mi vyšel. Jo, dobrý, je to ono. Tak já se budu muset vyndat pak. Tak ještě tady. Píči. A teďka moc nemluvím, to prdela. Teď moc nemluvím, protože se tam snažím do toho trefit, takže chvilku vydržte. Dobrý, trefa. Trefa do černého a hned to vypadá do... Tak jo, jsem nasratý. Necháme to takhle, jak to je. Teda až na to, že to teďka odkoutám tady to. Já jsem to chtěl dát sem. Takže to nenecháme tak, jak to je. A teď už je to správně snad. Konečně, doufám. Jo, konečně, už to vypadá trochu líp. Tam je zase ty vole. Tady to zase není až tam, že? Já jsem prostě... Vidíte, dnešní díle o těch prostě úpravách, mně to bylo jasný, že budeme upravovat v dnešním díle. Prostě o úpravách našeho domku. Jednou z úprav bude taky tam to odkopat, kurva, já jsem líný tam mám vidět. Vědět, takže jo. Jdeme teda teďka ještě tady to dát pryč.
Dobrý. Tak už nám jakoby prakticky došla sekyrka. Takže hlavní náplň hotová. Holka, máš dveře otevřený. Nebo si s tebe uděláme masíčku. Kam mi zdrhla? Ta kráva mi někam zdrhla. Píši. Svině zasraná. Jo, tudy tápové ta enchant místnost, takhle tudy. Jdu si udělat louče. Mám na ně. Takže si je můžu... Počkej, teď já se vlastně můžu udělat u sebe. Takže já sem ani nemusím vlastně chodit. Takže louče. A dokud mě vyplýtvám všechno uhlí, 52 loučí, to stačí. Takže... Já tady... Čekat, tady jasně ne, tady si uděláme jako to okno. Ale prší, což znamená, že nám to zaleje naše stromečky, a což znamená co? Že nám zmizely louče. Ne, dobrý, co tady? A nic nám zmizelo. Tak, jdu si natěžit písek. Říkám opravdu, je to upravovací díl. Možná to i napíšu do popisku videa. Upravovací díl. Upravujeme náš baráček, prostě zkraštujeme, když to musím furt říkat. Ale prostě je to pravda, prostě upravujeme ho. A já jsem rád, že prší, protože nám rychle vyrostou stromečky, bych řekl. Sakra, dá se blbě, očka. Tudy. Komlouvám se. Musel jsem prostě, jak to nejde, to znáte. A... Jo, co jsem to chtěl, ne A, ale... Co jsem chtěl říct A, ale chtěl jsem říct, co jsem to chtěl říct. Co to chtěl říct, já to úplně zapomněl. Jo, chtěl jsem říct jednu věc a tu, že tam je vajíčko. Ne, dělám si prdel, nechtěl jsem říct to, že tady je vajíčko, stejně nám stejně nic nevypadne, mě je to jasný, proto tady tu kurvu musím zabít. A chtěl jsem říct jednu věc a tou věcí je to, že teda teďka dělám let's play na 2 hry, Minecraft nebo MC a Resident Evil 5, což si myslím, že stačí. Až dohraju Resident Evil 5, protože neříkám až dohraju Minecraft, to je podle mě těch chvilku trvat, než dohraju Minecraft, tak budu hrát. Takže tady bych to stejně už ukončil, takže mě to píše a tady bych to stejně ukončil, takže čau lidi a těším se u dalšího dílu s MC, takže zdar.